Krásný den, holčičky. Dneska si představíme to, jak vypadat takhle. Protože proto, aby jsme správně hubli, tak musíme hlavně změnit jídlo a samozřejmě mít kalorický deficit. A k tomu i trochu cvičit. Výmluvy na to, že nemáte čas chodit do fitka, neexistují. Stačí si vzít deku, udělat si pár sklapovaček každý den. Nejdůležitější je pravidelnost. No a co jim, když mám chuť? Pojďte se podívat. Co je můj asi největší problém, není to, že bych nechtěla cvičit, ale dodržovat správné jídlo. Protože třeba tahle prasárna chleba s majonézou a s rajčatama je moje úplně nejoblíbenější jídlo. Tak proto, abych ho nejedla tolik, používám GLP-1 aktivátor s berberinem, který omezuje chuť na tyhle blbosti a hlavně toho nesníte tolik. No a když mám odpoledne na něco chuť, vezmu si svačinku. Svačinku mají několik druhů, mají tady tuhle novou kapučínu, která mě hrozně chutná, nebo i jahodovou. A to si úplně jednoduše uděláte. Stačí jedna odměrka, shaker, zašejkujete a máte plnohodnotnou svačinku. Takže já doporučuji tohle kombíčko. A mám pro vás samozřejmě i slovojko Agáta 20. Na zdraví.